Čas, Maki, a vítám se další Roblox s Vendou. Čus. No, okej, nechápu. Vendo se sem chtěl nějak dobejt a nic moc. Máme tady závod na podpatcích. Jako máme tady takovou, budeme tomu říkat, minisérie různých dost podobných her, kdy tady sbíráme různý kabely, stěhový koule, sakra, jo, mám zelený podpatky a tak. Tak tady máme, že musíme nosit vysoké podpatky a dostat se vlastně do schodů a snažit se vyhrát. Já jsem si reálně na začátku myslel, že ty v podstatě si tu barvu zase zvolíš, ale evidentně to tak není, ty automaticky dostaneš nějakou barvu na začátek. Takže já jsem byl celkem docela dost naštvaný, protože já jsem si chtěl vzít černou, protože tu tý jsem tam zrovna u sebe viděl hromadu. A ono prdlajs. No, nevadí. Dáš se přebarvovat ty schody, ne že ne, já moc vysoko jako nedojdu, protože chybí mi 4 schody. No, je dobrý, že můžeš si dávat, ne, chybí jeden schod. Já si ze mě legraci. To a ty jsi byl ještě u mě dole, ne. Jo. Bože. Hold, prostě tady jako nebudem vítězovat, svednou si to jen, aby se to teďka povedlo. Ale nám se to asi jako nepovede. Zase mimo videjko se mi to povede a pak zase budu prohrávat, už to úplně vidím. Pravda, něco na tom bude. Tam ty dva týpce, ty už jsou tam, nebo se odpojili, nebo... Já nevím. Vůbec jsem evident, že teďko hrajeme ve třech, takže okej. Okay. Ne, ty jsi mi to čhorla. Jo, snažila jsem se to získat a sakra, černý už tam je, to je blbý. A já si myslím, že tam nedojdu. Zase 4, opět 4 mi chybí. Já vůbec nevím, kolik mi teďko chybí, no. Já tam možná teďko zkusím jít a uvidíme. Já ti to teda musím taky Maki přebarvit, takže ahoj. A dobrý. Ne, já to zádu. Tam. Jsem taky, sice nemám žádný boty. Jasný, černá už to došla, nevadí. Budem se snažit to dojít, aspoň vlastně třetí budem, takže vlastně budem vítězové tak či tak. Ne, že dojete, i červený. Kdo bude, kdo to vyhraje, nebo kdo bude druhej. Já mě chybí tři. Jo, tak čau Maki, ahoj. A nevadí, já už si jdu pro to. Teďka se bojím, když jsem to přebarvala předtím, můžu to dojít furt, jo, můžu dojít, krása. Tak ten třetí to nevadí, já si myslím, že na první ru to bylo dobrý. Ježíš, ono se i mění ta mapa, no tak tohle je mega cool. Jo, je tady víc map, ale jako v podstatě jsou jedny a ty samý skoro, ale tak co. No to jo, ale hezký tvar, teďka to má fakt mega hezký tvar. Máme tady kočičku, kuřátko a žabičku, oh mega cool. Jo, tady máme, my jsme byli vlastně na týhletý, pak je tady jak, nevím co, hvězdička, něco a jak mráček a pak tady máme tuhletu strašně roztomilou. Sice moc lidí to nehraje, mám šedivé podpatky. Mám modrý teďko. Sice to moc lidí jako nehraje, ale to myslím si, že nám vůbec jakoby nevadí, protože... Aspoň máme větší šanci na vítězství navíc, co si budeme, to točíme dost neobvyklý čas, dost pozdě. Ale... To kemio na nás, jo. Jo, to je to pravda, ale prostě dneska se nám pak jako dopoledne jsme dělali jiný věci prostě. Takže jsme se k tomu... Grounded, ano, přesně jsme točili a teda lidi, dostali jsme se mega daleko a ještě jsme to hráli vlastně. Máte mi chybí 3 schody, teda 3 podpatky, trošku se to seká. Mně ne teda. Ale mě teďka trošku, jak jsem scházela, já tady možná vezmu tady těch plus 5. Ne, já taky 3 kurňa. Že už tam jsou a tady je jako dost, já to vezmu. Ono se mi to bude hodit, sice jo, teďka ztrácím čas, protože už tam někdo je. No, vypadá to, že tam ještě nikdo není. Ne, teď tam budu já. Já už tam budu taky. Tadá, já budu mít teda víc podpatků než Venda, ale Bože. Víte co, ty jdeš na těch plus 6, co? Jo, bylo mi to jasný. Mám to. Bylo mi to jasný, já tady vezmu tady ještě takhle tady a plus 2 si tady vezmu dovolením a jdu to zkusit. Tohle bude celkem... Dala jsem to. Ty zmetku, ty jsi to dala? Dala jsem to, jedny podpatky mi tam zůstaly, takže jsem ráda, mám tady plus 5, takže to hned vyčořím. A já půjdu hned asi do cíle, protože si myslím, že mám dost vysoký podpatky, abych tam došla. Jak jsi to zvládla takhle rychle? Myslím si, že jsem měla štěstí a byla jsem ráda, že tam byly hlavně na začátku hned ty stříbrný boty, hned všechny vedle sebe, takže to si myslím, že mi dodalo dost podpatků. To je takový divný. To je takový divný. Dokážete si představit, když si vezmete podpatky a na to si vezmete podpatky a na to si dáte další podpatky, je to dost divná představa.
A tak ty máš jenom jedny podpatky, jenom se ti zvyšují ty, ta velikost, nebo ta vejška. No jasný, ale i tak, nevím, někomu jsou příjemný podpatky, jako nízký kramflek, nebo vyšší, že jo, nebo tlustý, hubený, záleží asi, hlavně aby to sedělo na tu nohu. Že ne, já mám asi oblíbení jenom jedny podpatky nejvíc a ty jsou pohodlný, v tom můžu chodit celý den, celý dny a vůbec mě z toho noha nebolí, ale je divný, že to jsou moje svatební boty. Takže naštěstí jsem ráda, že to jsou boty, které já už mám ty velko 7 let a vím, že jsem řekla ségře, když jsme vlastně pořizovali spolu, že to budou moje svatební boty. Jsou to klasické lodičky bílé a jsou strašně cute a strašně pohodlný, což si myslím, že je nejdůležitější. Myslím si, že tam je důležitý nevybírat jenom sledově, ale hlavně, aby byly pohodlný. Jo, to asi jo, no. Ale hlavně, aby se to využili. Já ti o tomhle tom neřeknu nic, protože já jsem na sobě nikdy lotičky neměl. A, to je pravda, to by se možná mohli někdy vyzkoušet. Ježišmarja, to by dopadlo. A nebo takový to video. Můj manžel mi vybírá lodičky tím, že se je na sebe nandá. Ježiši, ne. To by mi byla škoda těch lodiček. Nevážně se to teďka změnilo místo plus 6 na plus 2. Já mám tu zpětku tady přímo před sebou a já už jsem teda vejš, no. No já už tam jdu taky, nebo já tě tam nenechám samotnýho venoušku. Sice to je dobrý, máš mohla, víc mohla těch bys. Podpadků, ale to vůbec nevadí. A tady si vezmeme hned dráhu. Na plus 1, to si brát asi nebudu. A zkusíme samozřejmě tam dojít hned jako mezi prvníma, sice ten data mám mega hodně. Já bych šla možná na tuhle tu pasáž sem dopředu. Přesně jak jdeme na veře, tam toho máme hodně, tak to bude blízko. Přešla jsem přes nějaký robuxovej odkaz, takže Vendo, jdu za tebou. Super, já už jdu a dál. Ne. Mám to. Dobrý. Tak nevidíme, to hezky vyhrál, no. Gratuluju. Dneska tady máme soupeře, který nejsou až tak těžký, což je možná fajn. Asi možná nějak se mi líbily víc ty koule na ten způsob, to bylo víc taky jako záživnější. Navíc tady máme v podstatě jenom jakoby 3 papírka, takže to není až tak dlouhý. Vlastně fakt asi nejlíp se mi prostě líbily ty koule, to bylo takový zajímavý. Vendo už to taky krásně k tobě, já mám druhý místo. Takže no, sice paráda. Vin nemám vlastně, tady se počítá jenom viny jenom ohledně toho, že jste první, ostatní se nepočítaj, ale to vůbec nevadí, koukneme se tady, kdo tady něco má, nic moc, nic moc. Na to, že to je strašně jednoduchá hra, tak trošku mě štve, není tady hudba, vy tam hudbu asi budete mít, ale není tady hudba, takže jakoby není to takový adrenalin, bych řekla možná, že to není takový, že to je strašně jako smutný, nudný, nebo jak to nazvat. A zároveň mi to přijde na to, že to je strašně jednoduchý, nebo ta hra je jednoduchá, tak strašně to lidem trvá, než to dodělají. Nevím, no, čím to je, pravda. To by mě celkem zajímalo, ale strašně jim to dlouho trvá. Krása, teďka mám červený podpatky. Červený podpatky jsem sem v životě neměla na sobě. Já mám žlutý a já jsem taky žlutý nikdy v životě na sobě neměl. Jo, tak to se nedivím. Ještě aby jo, to by se spíš divila, kdyby jsem řekl, že jo. Jo, to je pravda. Schválně, zajímalo by mě, tohle bude otázka na holky, sorry kluci, ale myslím si, že tady jsou většina holky. Jaká barva lodiček, podpatků, sandálků, cokoliv, prostě co má jakoby podpatky, tak jaká barva se vám líbí, jako byste měli vystěnu. Já jsem vždycky měla vystěný jakoby modrý, s motivama třeba kytiček nebo takhle. Našla jsem fakt jako bombastický, který by se mi líbily. Ale nakonec jako jsem si je nepořídila samozřejmě, protože jsem si řekla, že vlastně by se mi to k ničemu nehodilo a vypadalo by to fakt divně. Ale byly fakt jako kouzelný. Takže radši třeba já preferuji jednobarevný, takový neutrální, který můžete, já teda nejradši nosím jako lodičky k džínům, je to divný, ale je. Proč tam jsou stalo, díry? Maki? Tam byla díra, tam už byla na druhém patře, jak tam jsou ty díry, tak já spadla do té díry. Vítej v týmu, já jsem tu taky. Já zrovna si šla, ne, takový to, jo, plus 6 jdu tam a pak, hupsa, já, dobrý, tak nevadí. Takže radši preferuju lodičky jednobarevný a zároveň k džínům, je to divná kombinace, ale je to strašně hezký. No, teďka jsme tady měli takovou jako samovražednou, sebevražnou spíš holku. Byla vlastně, furt nemohla se sbírat ty svoje podpatky, byla v polovině jakoby
těch schodů a řekla si, že než aby šla se pro nějaký nový, tak, tak spadla dolů. To jsem trošku nepochopila, ale teďka se budu snažit nespadnout do těch dvou krásných očiček a pusince, respektive zobáčku. Teďka mám zelený. Já mám konečně červený. Já mám teda zelený, ale teda moc zelený tady není, což je trošku blbý. Já mám těch mám dost, jsem byl to rád, jo. Jo, já bych šla třeba do té šedivý, to mi přijde, že jí tady je celkem dost. Ne, že ne, fakt ta hudba strašně chybí. Jo, je to pravda, že jako ta kdyby tady byla, tak to je prostě daleko jako jináčí má to zase, jo, má to jinou atmosféru, že se trefit, jo, na ty schody, to mi trošku to, myslím si, že Mně chybí tři schody, takže hned vezmu tady z kraje a jdu. Dobrý, řekla bych, že stejně Mendo budeme první, protože ty ostatní jako moc jim to očividně nejde to sbírání těch podpadků. Ty zmečku, to mělo být moje! Že najednou mám modrý, už mám zelený. WTF? Je ty to... jsi chtěla předělat barvu, já to vím. No asi očividně jo. A navíc ani jako co si budeme, moc nevím ani co mám komentovat, jo, tady prostě sbíráte věci. Ty lidi jsou trošku jako lamy, ne že ne, moc jim to jako fakt, no spíš vůbec jim to nejde. A potenciál hry jsme si už vysvětlili, chybí nám tady hudba, o podpodkách jsme si taky popovídali, já dál už nevím. Budu ještě se snažit, teď... Ještě se tím ne, no, opovaž se, ne, jsem tady taky. To nevadí, no, cože jsem neřekla? No ještě jsem ti neřekl já, jaké bych chtěl mít oblíbené, nebo jaké bych chtěl mít já podpadky. A jaké bys si chtěl mít podpadky? Já nevím, já neznám. Já bych chtěla mít vítězné podpadky, který mám. Tady Venda, ne, takový to, moc tam nejde, ne, že nemáš jinou chůzi, což je strašně divný, že tvoje postavička má jinou chůzi, než tu klasickou takovou tu, chápeme se. Co je ta hůhů? Popiš mi to. Pokud budeš stříhat moje video, což nebudeš stříhat, tak ji bohužel neuvidíš. Dobře. Tady mám ještě teda souboj mezi modrým, dobrý modrý to radši vzdal a černý. Černý to asi nevzdá. Sice je pravda, že za ty místa dostáváte nějaký peníze, který si asi pravděpodobně můžete teda něco pořídit, ale není to žádná sláva. Zároveň, když nejste první, tak se vám ani jakoby nedopočítá win. Takže to je taky jako trošku škoda, i když jste jako vyhráli, že jste třetí třeba a furt je to nějaký vítězství v podstatě. Ale řekla bych, že tohle video bude krátký, protože myslím si, že o další hru asi už moc nestojím ani, jako zahrát si to třeba i samovolně, to když už tak se radši zahraju ty koule, takže a akorát se připojil Radical Story. Yeah. Smula. A Kiwi, nějaká Kiwi. Kiwi je friendka. Pojď se prosím tě na Radikala, Maki. Vidíš já ho? Vím, celý černý. Teďka si dělal novej skin a je to fakt divný. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. Jako v podstatě jo, je to fajn, ale koule jsou koule. Chápeme se, já si stojím furt za bílejma koulema sněhovýma, takže tak. Mějte se krásně a uvidíme se někdy jindy, takže čus. Čus.